Takže čus, čus, lidi, já jsem Adešek. Já vás vítám u videa ze hry Minecraft, je to první díl. Protože jsem si říkal, že nechci vydávat ani Roblox, ani Brawl Stars, tak jsem si koukal na ten Minecraft a bylo mi jasný, co budu natáčet. Takže vás vítám u Minecraftu, jo. A určitě, kdybyste chtěli, kde budu streamovat Minecraft, vždycky dám na Instagram ohlášení, kde stream bude. A Instagram je adešek.cz, Twitch. Streamu na Twitch a Twitch je Rio Adešek. A všiml jsem si, že dělám furt strašně dlouhý úvody, takže dneska zahrajeme draky a to je všechno, takže jo, zahrajeme z draky. Tak jo, jsme ve hře, úplně je tu mapa Santa, můžete vidět. A jsme ve hře snad sami, to tady formát videa bude líbit, protože prostě doufám, že jo. Ale jsou to prostě draci, víte, abych vy se to menili. Už to není úvod, už to je hra. Takže tamhle vidíte draky, který tady a náš úkol je přežít. Máme tady takhle sekerku, která vás takhle dokáže vysvětřovat nahoru a nebo vás taky dokáže zachránit před fodami, čím vypadáte. A kliknete sekerku, jo? A tady vidíte, už na nás vítají draci, ale ta sekerka vás může zachránit. Tady jsou různý kity, já mám sekerku, tady týpek má luk. Teď vidíte, že mě odrazil drak, použil jsem sekerku a nic mi to neubralo. A jsou tady různý kity. Je tady sekerkáč, který má dvě boty. Je tady učišník, který to má luk. A musím se najít ještě jiný kity. A potom je tady builder, který dokáže stavět má kost. Čím postavit, to vám dneska ukážu, protože builder ještě mám. Je tady taková hvězdice, která když ji vyhodíte, tak tam jde ender drak, je takový lákadlo. A potom ještě je tady akrobat, který má víc skákání a to jsou takový kity. Kromě buildera je všemu ještě sekerka. Zatím jsme 12. Chtěl bych dát do videa top 3. Případně můžete do komentářů napsat, jakou minihru byste chtěla, abych zahrál příště, v příštím Minecraftu. A možná vyhovím, můžete klidně Origo servery, protože mám koupený Origo Minecraft. Takže do komentářů můžete psát minihry na další díly. Já budu jedině rád. A můžete ještě do komentářů napsat, kolik si myslíte, jaký si myslíte, že budeme. Zatím jsme 8. Když tady dáte 3 lajky, tak příště natočím draky s doktorem 81. Protože má taky Minecraft. A takže 3 lajky a máte tady další díl draku s doktorem 81. O, chudák týpek. A chudák já. A tohle přežiju. Dvě srdíčka mi zbyly. OK. Ne, draci ne. Ježíš Maria. Tak teď se málo spadnu mojí vlastní chybou. Ježíš Maria. Teď se mám dostat infarkt. Teď se tady projevíme pár kurosky. Který nejsou. Dobrý. Ježíš Maria. To kolik? Ne. Ježíš Maria. To jak to? Ale tady už mám konečně cestičku jenom. Ale to jak jsem měl štěstí teď jako. Tam už nejdu. A furt se ještě 8 lidí. Alespoň pátej důmeru bych chtěl být. Ne týpku, běž pryč. Já nechci, abys tady byl. Běž pryč. Ty běž taky pryč. Co tady děláš, fuj? Nemůžu ho zbít? Nemůžu, ale zbil bych ho. Tebe bych taky Běžte všichni pryč! Nechte mě bej! Já vás nechci bejt, já vás nemám rád, běžte pryč! Jo, jsme server. Nice. Jo, konečně šel pryč, děkuju, že jste šel pryč. Ještě, aby alespoň dva umřeli mimo mě. Běž pryč! Nechoďte všichni za mnou! Ježiš. Všude tady okolo nás jsou draci, no. Já tě vidím, kámo. Opoje se jít za mnou a... Doufám, že jsi... Ty jsi neumřel. Ježíš Maria. Božínko, ne. Tak to... Ne. Já jsem si pokusil použít sekerku a mně to nevyšlo. Ne. Ne. Tak jsme umřeli. Jo, jsme pátý. Yes. Týpek umřel před náma. To pět je tam. Tak to je dobrý. Ale škoda, že jsme umřeli.
Takhle tu další hra je mapa Fireplace. A zase jsem si vzal kit se sekerkou, ale příští hru si vezmu kit s kostí. Nebo builder. Říkám. Tak co jsem se dostat ani nechtěl, to jsem ani nepočítal, jsem dostanu, ale tak když jsem tady, tak zůstanu tady. Tady vidíte vlastně, jak funguje ta světlice, takhle ji hodíte a tam to. A jsou okolo toho draci, protože najednou ta světlice zmizela, už tam nejsou. Ten kit má takovej zlatý armor, má na sobě, možná najdu někde poblíž, pokud ho vidím, tak... Tak kriplé místo, no. Doufám, že dáme teď top 3. Minulou hru jsme dali top 5, tak teď chci dát top 3. Na video. Ne, ne, ne. Je tu zase další hra, hraje se mapa Dragon. A jak vidíte, mám v ruce kost, to znamená, že mám kit builder. A kit builder vlastně dělá to, že když tak zmáčknem to pravý tlačítko, tak vám tady vyjede cestička, která ale po chvilce zmizí, znamená, že já tam nepůjdu, abych se neubral, protože jak vidíte, tak je zmizí. A tohle dělá builder. A jak vidíte, tam ten týpek má na sobě zlatý armor, to znamená, že má ten kit s tou hvězdicí. Ten týpek má ten kit s tou hvězdicí, jak vidíte, má na sobě ten zlatý armor. A vidíte, hodil světlici. A teď vytače. A jsem jakoby, tady budou okolo toho draci. A tohle vlastně dělá ten kit. To umřou být teprve 4 hráči. Teprve 4 hráči za skoro 2 minuty. Ten drak dělal... Viděl se to? Co dělá ten drak? Já ani nevím, jak to mám už popsat. Ten drak se prostě zatočil. OK. Tak, to je asi normální. To je normální ten takový. Ne! Já mám s tím hry deprese. Proč se tohle musí stát zrovna mě? Ach jo. Je tu další hra, vzal jsem si znovu jaký jumper. A je tu mapa Ruins. Ha. Au. Jsem si řekl, že už padám úplně dolů, jo. Hezky už to ubývá. To 12 za 40 sekund, to je fajn. Hezky už to ubývá, no. Taky už nám tady ubejvá místo na tom, kde stát. Draci, běžte pryč. Prosím, já nechci umřít. Jsem na to moc mladý. Ne, ještě nemám plán umřít, jsem na to moc malý. Draci, no tak běžte pryč, běžte tam, jich je tam hodně. Draci, prosím, já jsem ještě mladý na to, abych umřel. Au. Teď ten týpek, jak by se otřel zvuku, tak ten drak se obrátil na mě. To bylo docela jako. Týpku to jsi nemusel. Co? Co? Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo, pane bože? Pane bože, co to bylo? Může mi někdo vysvětlit, co se právě stalo? Já chci slow motion, já chci slow motion. Prosím vás, řekněte mi, co se stalo. Fakt nechápu. Každopádně už natáčím docela dlouho, takže pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte hodit like, odběrat takové věci. Já už natáčím 24 minut, uvidíme, na kolik to se stříhám, ale už tady ukončím tohle video. Takže čus.